Stane ke mně. Já můžu být debil. Vidíte to, ty kulky, prostě... Prava! Hej! Fuck this. Fuck this, vole. Vole. Házej, vole! O život! Házej o život! Házej jak o život! Házej jak o život! Proč to je házej, vole? Hoď pět naraz! Pět naraz! Pět naraz! What the fucking this? Po mně! Dead! Dead! Fall back! Ne, musím šetřit, vole. Saving game. Vražená mise, ano. Nejde! Au. Ne! Já jsem se hodil pod sebe, já jsem kokot. Ne, nech mě bej. Vole! Yes! A tohle byla poslední překážka. Už tam jsou jenom zbytky. Jeden zbytek. No, ale bychom mohli spadnout zase dolů a to se mi vůbec nechce. Blížíme se ke konci. A! Ještě dobře. Budou zombíci, dámy a pánové. Ale tentokrát tvůrci to udělali velmi fikaně, protože když jsem tuhle tu hrál poprvé, tak jsem si... No do prdele! Tak jsem si říkal. Ty zombíky... Když jsem třeba... Jako ne, takhle. Když jsem byl třeba v těch laboratořích, tak jsem si říkal, tyjo, teď kdybych měl ty zombíky, mám plán Venomet, laser, Venom, prostě jo, luxusní zbraně, teď kdyby byly ty zombíci, tak prostě pohoda. Ale tvůrci překvapili, napadlo je, že ještě jednou utkat se zombíkama, se všema zbraněma, je docela dobrý nápad. A tak to udělali jako předposlední misi. Takže já jim za to děkuju, udělali mi radost, poprvé i několika, a tohle se stala moje další velmi oblíbená část, která není tak moc hororová, tak jsem trošku začal tady. Tak pojďte, kámové, tak tady, pojď, podpálím tě. Plamenometem už nemusím šetřit. No, pošku, šetřit. Takhle z začátku podpálím, oni tady vylezou. Prostě pojďte. Takhle smořím, já už pak můžu dorát. No problém, úplně easy, jo? No to je trošku těžší. Takhle. Au, ača! Change, ača! Change, ača! Tak pojďte! Jo! Vážně? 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 Nikdo mi srát nebude. Tohle to je past, kdy se beru vlastně tady ty dvě a probudí se tady ta pička. A jim tam dám takhle dárek. Ne, to musí nejde mě zlíbit. Ne, a dost, teď mě nasávu. Co bylo nikdo věděl? Tak, další easy fight. Kdy podpálíte tady ty dva metky, rozmetky. Těž ticháčka nebo? Místnost, která úplně bije do očí, jo, a zde je opětovně zlato, můžeme se podívat na nějaký výhled, že jsme někde v horách, podle mě zase na tom, teda na tom hradu. No a tady končí sranda, ty jo. Vidíte, jak ho žeru. To je luxusky. Prostě, jako
dožeru. Ne, já to nestih! Pelink! A koukejte se na tohle, to je takový bůh, koukejte. Ale ten voják střílí. Jako pro ně jsem si to nevšiml, ale prostě jo, hej, koukejte. Ten zombík nic nedělá. A on dřve. Jde zpátky prostě. A ten voják tam je potom rozsekaný, ale prostě ten zombík nic neudělal. Prostě... jako, já bych mohl být takovej, jak bych to řekl, takový ten tester, jako co testuje hry. Já bych prostě to takhle prošmejdil a hledal bych chyby prostě, jo? Ale jako určitě tvůrci odvedli skvělou práci, já jim vůbec nechci. No ta hlava, jak se tady hutá, prostě. Tvůrci odvedli úplně úžasnou skvělou práci v téhle hře, ale... prostě takový malinký nedostatky, třeba stačilo třeba tu chodbu jenom o trošičku prodloužit, aby to nebylo vidět. Ale... když jsem to dal na poprvé, tak jsem to samozřejmě, neviděl, takže to je hlavní, Když to vidíte třeba, když to hrajete po desátý, to jasně, že nejete nějakou chybu, ale když hrajete poprvé, tak je to all clear, což je výborné. No problém, vej, hoří ti tohle kvádro, ale mě obchází. Ne! Fuj, teď jsem sele. A fajn, můžeme sledovat. Tak, kdo sází na koho, uzavřet sázky, sázky na zombíka. Asi se to vyhrál. Tady by to mělo fungovat takhle. Já něco zkusím, když skočíte takhle dolů, tak by se mělo otevřít tohleto. Jo, úplně přesně takhle. Fuj, uvolnu si pocit. Takhle to zapálí. Ale jak musím těch učit, ale tady jo, tady musím se vám takhle otevřet, ale to nic není, ale... to je jenom prostě jenom, když takhle si to zkrátíte s tím, že skočíte na tu hlavu, a tu hlavu vám pak ukážu, to je vlastně to Sauronovo. A tady můžete vidět, že oni mají od krve a od těch zombíků, prostě ty facky, jak jim dostávají, jo? Takže tady ta dostala jednoho od té mumie. To je mají být taky vrčci. Tak. Vlastně hoře. Zatopíme trošku. Jo, to je čistý. Tady nic není. Jo, teď se to snad neotevře, to bych dostal okamžitě šok. Ale prostě teď se to neotevře, museli byste skočit na hlavu tohohle týka, a to je ten Sauron. Tohle to je poslední boss, dámy a pánové, pamatujte si ten ksicht, nebo spíš ty vlasy, to budou hodně to. Ty vám budou hodně povědomé, tady bychom se takhle vrátili, což nechceme. A tady nás čeká trošku ostřejší fight, takže já se trošku připravím. Máme požívané depesy. Teď! Musím pomoct tomu zombíkovi prostě, jo? Protože oni jsou trošku přesilé. A dokud si všímají toho zombíka, tak je to v pořádku. Ten mu prostě dávají teď šok. Úplně... hit jak si... snad si mě ten zombík nevšimne, jakože se neobrátí kvůli tomu. Cítím, dokud na ně takhle útočí, tak je to pořádku. Se nechají zabít. Tak počkej. Mě to nevadí, že jo, tak. Jo, oni se fakt nechají zabít, proč po ním nešulí. No vidíte to. No problem, ty. No jasný. Lol. Jste nějak bugl, ne? A už to je pokud. Máme tři holky. Nebo jen dvě teda.
Jo, vidíte prostě, jak jsou prostě od krve, jak prostě od těch fightů, jak jsou! Já jsem uslyšel toho zombíka. Prostě jak musí vidět ty oči, to je hnus. Jo, jak prostě mají úplně rozkrvácený ty jak úplně, no hrozný ty. Prostě je vidět, což je výborně, že tady probíhají prostě ty bitky, jo. Tady ta, jo, prostě mají takhle všude tu krev a tak, prostě. A ty vojáci taky prostě, jo. Tady to nebude moc vidět. Jo? Ne, tady to nebude vidět. Ale třeba tam těch to půjde, ty co budou teď nahoře. Takže tady prostě probíhají nějaký ty bitky a to je prostě úplně luxusní. Ježiš, lagí. Co jsi skořil? Tak. Saving game. To by někde byl ještě. No, tak na něj kašlu. Takhle je další tajná místnost. No ani ne tak moc tajná, spíše těžší najít místnost, teda cestu než tu místnost, protože tady tu místnost jste vlastně viděli od toho okna. Jo, prostě vidíte, prostě, tve, to znamená, jo, jakože prostě, mám prostě všude tu krev od těch zombíků a tak, prostě, luxusně udělané, hrozně se mi to líbilo a líbí. No, pode mnou, a to je takový ten čurák, prostě, to je zrovna takový ten silný. No nic, jsem to zdržoval, protože jsme ke konci hry. Už to dohrajeme. Tamhle. Teď musím rychle jednat. Ježiš, a tady teda ho... Fuj. To je mrcha, kurva! Zas na munice do tohohle, vylez! Tohle, co to řeme, tohleto. Jo a ještě vlastně tady, jak byl ten zombík, byl ten bug, tak prostě tady není nějaká krev, prostě to. Prostě nepovedne. No tady to teda dostalo hodně zabrat. Jo, jsme nemohli přežít ani Superman. Superman. It's a man. Ještě jeden. Vyčoutíme ho. No, už chytlo. Zapal. Ne! Ještě vydržej, to. Jo, tady si otevřeme takhle tady ty dveře. A dámy a pánové, to je boss. To jsou dveře bossovi. Tady se takhle se skočíme. A nevím, dámy a pánové, a tohle to je poslední mise. Takže teď se za chvilku rozloučíme, teda pokud toho bose dám samozřejmě, což bude lehký, ale snad. Takže tady v té misi se rozloučíme, dámy a pánové, rozloučíme. Jsem rád, že jsem na to udělal let's play. Nechám, takže pš.
it is true. Who are you? I serve you, my dark master. Takže, to jste viděli vlastně poslední, nebo ne, poslední, předposlední teda cutscénu a já tam hluku stopnu, protože příroda volá. Tak, jsem tu, zpátky, saving game. Takže já vám to trošku shrnu v mém podání, co jste tak asi tak viděli. Takže Němci samozřejmě chtěli teda osvobodit toho Heinricha, aby využili jeho moci a vyhráli válku, dejme tomu, jo, můžu to takhle říct. Ty super soldři, co jste viděli, co tam přistáli, a pak se z nich jako objevili ty duchové, tak to byly v podstatě, to byla v podstatě oběť. To byla oběť, kterou museli vlastně přinést, aby ten Heinrich prostě povstal. No. Ta ženská si myslela, jakože ten Heinrich jakože jí zachránila, takže si nějak odovděčí a tak, že jim pomůže teda. Navízela mu teda své služby, ale bohužel ji teda proměnil v cosi ošklivého, takže nemám čest zabít teda jí, ale nějakou čarodějnici. Tohle to je v podstatě ta arena, do které teď půjdeme, akorát jakoby zmenšenina, takže něco jakoby prostě stavební architektura. A jdeme, dámy a panové, boss, tady se na to zapevní, ale bys mohl utíct. Takže prvně, co musíte udělat? Je, pokud máte plamenomet, zbavit se zombíků. Plamenomet si šetřete, nakláníte se, tedy snažte se pobít, všechno, takhle. To, Heinricha se tím všímejte, když potřebujete zbavit, tak to je jo? Půjte jim, prostě. Teď dočasně máte klid, ale ten Heinrich neustále volá nové a nové, tady ty zostřety. Takže zase pobíme. Počkáme se až schořej. A teď přepneme na Venom. Počkáme se až schořej. A jakmile schořej, on začne vyvolávat další a to je naše příležitost. A teď poslední hře. Ne, čekaj. A teď je volá. A teď k němu. A do hlavy. Do hlavy a kopat. A zase zpátky. Tohle je moje taktika a je bezpečná, takže nemusíte se o nic starat. Prostě zabijete tři zombíky plamenometem nebo něčím, on začne vyvolávat, vezme to jméno a chujte mu to do hlavy. Protože mám ještě raketomet, tak, on se bude další, takže tady bude 6, takže ještě mu nasázím, přidám mu trošku první mém stylu. Je trošku opat, že prostě. Tak, zubně. Tak, takže to je na plamenomet, jsou trošku zuby. Trošku to tady zase pokropíme, přepneme na Venom, čekáme jednou. Ten běhá docela rychle, nemyslíte si, že se volá, přijde do hlavy a pokrop. Ono mu to sice nic moc neubírá, to kopání, ale i tak trošku to ubere. No, můžete, až bude, jo, to takhle můžete nasázet. Trošku granáty, wow. Jo, to taky docela hodně zraní. Tak jo, musíte ale stále bojovat. Pokud ne... Wow, teď mi jdu švihnout. Já budu dělat ještě, musím jít. Pokud nebudete bojovat, jako třeba teď nebojuju já, tak riskujete, že vás napadnou duchové. Zčerná vám obrazovka a víra jak svíňa. Takže opravdu snažte se, ono se to prostě do něho všude. Pusty kamínky tady taky tady. No, dáme to dá, ne? K.O. ne? Trošku, a je to. Ještě ho podpálíme, ať má efekt. Tady ty chcípnou sami. Poslední záběr, Heinricha. Yes, a je na kousky a my vyhráli. Tak a teď nechám předposlední, ne, ještě třetí od konce intro.
Herr Himmler, the plane is waiting to take you back to Berlin. Sir, the Führer is expecting your arrival. No a teď řekl, že jsem zasraný Američan, který zničil úplně všechno, a ten druhý řekl, že musí jít, že na ně čeká letadlo, na něho, který ho vezme zpátky do Berlína. Vlastně myslím, že řekl do Berlína teda. Ale tak to překládám jenom tak z mojí lamácké angličtiny. Jinak to se přeloží každý tady. Takže asi tak. No to jediný intro nechám, protože je kratoučký. Momentík. Tady to intro teda jediný nechám, protože je kratoučký. Takže koukejte. Come in. You wanted to see me, sir? I just finished reading the last of the reports. It's still hard to believe. Well, I suppose we can close the book on Operation Resurrection, wouldn't you agree? Yes, sir. Jack, I think that Agent Blazkowicz deserves a medal for what he did, but seeing how this mission never officially existed... I'm sure he understands, sir. Well, I hope at least he's enjoying some well-deserved time off. Oh, yes. He's off on a little R&R as we speak. Ah, excellent, excellent. Anything special? Takže jo, dámy a pánové, poslední scéna byla jenom o tom, jak říká, že jsem dokončil svoji poslední misi a že je velmi těžké tomu uvěřit. Takže dámy a pánové, já bych se tímto s váma chtěl rozloučit s tady tím let's playem na hru Return to Castle Wolfenstein. Kdo nehrál, zahrajte, to je rozkaz, prostě kdo nehrál tohleto, zahrajte. Dále, kdo nehrál multiplayer, zkuste najít nějaký dobrý server a zahrajte multiplayer. Nebudete litovat, mě to bavilo, přineslo mi to hodiny kvalitní zábavy. Jo, prostě na dobrém serveru se tady ta hra smaží úplně luxusně. Jo, teď už ji nehraju, protože prostě, jak bych to řekl, jakoby chtěl bych i nechtěl bych, jako nevím. Zahrál bych to, ale neláká mě to, nevím, bych to popsal prostě, jo, ale můžu to každému doporučit, že ten multiplayer je úplně luxusní. Je tam spousta nových věcí a prostě zábava. Kvalitní zábava na několik hodin, jo? Takže kdo nehrál, zkuste. Není to nic těžkýho, jde to i s cracklou verzí, takže nemusíte mít originálku nebo něco, jo? A to je tak všechno. Tady ta hra je úžasná, myslím, že nepotřebuje nějaký závěrečný hodnocení nebo něco, prostě úžasná legenda, jo? Takže tímto se s váma loučím a přeju pěknou dobrou noc. Čau lidi.